2, break. Lincoln 2, break. Lincoln 2, po 30 letech jsem se rozhodl, že půjdu za zasloužené odpočinku. Za těch 30 let jsem vystříhal skoro všechny hodnosti. Od kadeta až od Chief of Police. Pamatuju si to jako, kdyby to bylo včera, když jsem šel z ulice do akademie. To, že jsem jak písemné, tak i praktické závěrečky udělal až na podruhé, tím se bavit nebudeme. Tak si můžeme dát koncert. Tady komandstav. Zkrátce řečeno, děkuji vám všem za vše. Sean Brand, Tom 9, Lincoln 20, Lincoln 19, Lincoln 13, George 5, George 1, Nora 6, Nora 5, Nora 1, 104, Lincoln 1, Lincoln 2, vás 10-7, check out, be safe.